Takže dobrý den. Dneska si rozděláme balivoměr. Čus. Zdar. Čili možná očistím trošku. Já ti tlakuji. Porno z toho je tak. Smíst. A to je jenom odpor, že pojedete k zemi. No asi jo. To byl má nějaký poťák. Asi jo. Byl asi jen poťák, no podívám se, jestli to vypadá funkčně. To bude něco jako bylo v 120. Tam bylo víc drátů, po plus minus a víc. Tam byl tři, to byl normálně jako ten, že jo. Napájenej, dělič. To byl jako dělič. No jasně, no. Docela easy. Klasický plovák. Easy solution. Zaseklej. Aha. Defekt. Máš furt plnou nádrž. Ty vole, a to nejde s tím hnout? No, ale to nejde rozebrat. To nejde ani rozebrat. A to musí jít. To jo, to je stará technika, to by mělo jít. To možná sundám tu matičku. Možná obě dvě matičky. Tohle to bude hodně blbě spravit teda. Ale čvoče. Vím česnění. To vypadá jak... Jo, to dělá to někdo. Docela profi. I když, no, je to nějaký vykousaný. Tady se nabodovaný matice, ne? Ty vole, nebo jak to je? Ne, to je tak silný plech. Ty vole, to dělá nějakého... Myslím, že to nádrží. Ne, to je pod tím je to. Jo, tam je ještě. Podložka. Jak tam dostali, ty vole? Vůbec nevím, ty vole. Vůbec nevím. Tohle to je hrozný, sedmička. Udělal... No, ale je zapuštěná, takže si nepovolí žádný šlub. No, protože to je udělaný z osmičky, že jo? No, tak jasně, no. S tím nepovolíš nic, prostě. To jako, aby se točil na soustruhu. Taky jsem měl. Jo, agregát na pozici. Agregát na pozici? Ne, tam já si myslím, že spíš nabobtnala nějaká gumička už benzínem. Jo, takhle. Mhm, to by mohlo, no. Tak. To rozebereš. Zaseknu to na odpadové dráze. Jo, tady žádná gumička není, no. Počkej, to bylo v horní poloze, takže tady někde. Takže to si jelo z té odporové dráhy. Neponičilo to nějak? Koukám, tady to má i štelování. Kdybych to trošku posunul, tak by to mohlo být v pohodě. No, vypadá to tak jako schýle. Ale jako není to nějak poničený. A to půjde nějak upravit, aby se to zasekávalo. Počkej, a jak ono to vlastně je? Co, ono to bude slízený nějak podáhle? Že když to bude dole, tak aby tam byl krajní hodnota. Krajní hodnota by měla být... tady. Chci vyzkoušet s tím budíkem, to musíme. Mm-hmm. Můžeme zkusit ohmetrem změřit ještě. Nějakých 20. 80. 130. 200. Tyjo, tak to je dobrý, takže se tohle podaří spravit. To bude paráda. Nevím, z čeho to bude palivo, z čeho to je palivo. Nevím. Ale je tam hungáry na tom, tak to možná bude ze čtyřtaktního Trabanta. Kolik měříme? Měříme 70. 70 ohmů. 200. 70. 200. Ono já nevím, víš, jak to jako... jak to je nastavený. To budeme muset zkusit s tím budíkem prostě, no. Jsem to připojil.
Ale teď je problém v tom, že neukazuje plnou nádrž. Taky klasický houpání, ve Škoda 120 style. Takže ještě předělat. Pravě. Tak máme prázdnou nádrž. Právě jsme natankovali. Dobrý, to by takhle jenom odhadový, takhle by to mohlo být dobrý. Má koukám, vyndám kohoutek a všude jsou ocelový piliny. Tak si říkám, jak je to možný a... Oni tam vrtali díru pro... pro ten... plovák. Pro ten plovák. Trošku tam nechali piliny, ale je tam asi ještě docela jako kvalitní benzín, že to nezrezivělo. Asi tam byl dost oleje. Takže jako uživatel, který montoval palivoměr, byl takový trošku blbej, nebo spíš idiot. On si řekl... To je trapaté, no. Tam je sejtko, to je v pohodě. Jo, tam je sejtko, je v pohodě. Tak, jako měl pravdu, jo, ale nelíbí se mi tenhle způsob řešení. Taky ne moc, no. Vzhledem k tomu, že to způsobí korozi. Ve vozidle, nádrži. To i to mělo v kohoutku. Tyve, to je pěkný, tyve. Co zachovalý, tyve. To je jenom věvě, ale je takový primitivnosti, je to. Tady je jemnější sejtko trošku. No, jasně, že jo. A to je jaký mosazný, není? To asi očo. Jo, je to mosaz. Tyve, pěkný sejtko. Bych chtěl jaký servíčko, aby jsi otočil klíčkem a... Zadřelo se mi servo, dneska nepřijedu. Takže dneska, teďka, aktuálně, takže složíme startér. Všechno by to mělo být vyčištěný nějak. Tadyhle kotva vlastně vidíme, že je úplně špatná. Ale jako říkám, tohle už nemá asi cenu ani stáčet, protože tím se nic už nezlepší. Jo, uhlíky tam nějaký ještě jsou, takže prostě ten startér bude takový, jak je. To už prostě teď řešit nebudu. A dáme se na skládání. Takže hotovo. Starter hotovej. Takhle to vypadá. Ještě ho musím vyzkoušet, jestli funguje. Tak dáme si tady laboratorní zdroj. Tak.
Co je? Nic, jo? Jo, ona je vybitá baterie. Můj laboratorní zdroj je vybitý. Takže poprdět trafem. Baterie říká, že si veme 3 ampéry. Dobrá. Říkej, že Akuprofi. Co to je za výrobce? Kumbot. To musí dát kombat. Snad to není komabat. Jako máme vybraný internet. Komanet. Internet v komatu. Jo. A je docela prskám tady drátem. Takže starter je funkční, baterie je vybitá. Takže pohoda.